Co se to teď bude dít? Budou se tady dít z prdele slajdy. Prdele slajdy je prezentace, kterou speaker nikdy neviděl. Zná jenom téma a ví, že na potvrzení tvrzení, které tam bude, má 180 vteřin. To téma se dozví až tady na stage. Ať s ním souhlasí nebo nesouhlasí, ať ten obor zná nebo nezná, tak si to téma musí za každou cenu obhájit. Vezmeme Peťu Freumana. Pojď, Peťo. Ještě dáme na výkon nějaký čas. Tak, Peťo, řekni nám trojmístný číslo. 5, 5, 5. Takže, téma je, televize je lepší než internet. Chápeš svoje téma, víš co zhruba, rozmysli si chviličku. A tvým úkolem je to téma obhájit. Tak, já nemám televizi, takže to budu mít jedno. Takže můžeme začít? Tady vidíme přesně krásně strávený pasivní večer rodiny, kdy místo toho, aby každý dělal nějakou aktivní činnost u počítače, například zjišťoval to, jak se může žena stát anebo nestát prenatální. Tak místo toho prostě jenom pasivně sedíme u televize a sledujeme něco, co nás vlastně nikam neposouvá, ani společnost. Poprosil bych další slide. Jo, tady máme přesně graficky znázorněný to, jak tam vlastně ty nejmenší čísla, to jsou jednotlivé rodiny a právě ten čas, který stráví buď tou aktivní činností, jakoby hledání toho potenciálu rodiny, anebo ty nejdelší čísla, což je k těm 10 zhruba, tak to je právě ten internet. Většinou z toho pak vzniká jakýhle bílý místa úplně. Ta křivka nahoře, to je žena, ne, to je muž, ta červený. To je vlastně v počátku stavu, iniciativa a aktivita, která jde pak rapidně dolů. A tohle je takzvaná řetězová reakce, kdy se žena snaží muže ještě jakoby spoutat, ale už to úplně nejde. Zase bílý místa potom. Takže si ženy pak zpravidla, když ty muži ztrácí tu aktivitu, dělají takzvanou myšlenkovou mapu. Dobře na tom vydělávají manželský poradny, protože tam schází spousta žen, který po případě se ženštvých mužů. Který potom používají různý mazání a myslí si, že je to spasí. Ideální stav, když jdete na tu manželský poradny, tak je ráno si dát takhle snídaně a vlastně už si předpřipravit tu myšlenkovou mapu s tím, co byste tam chtěli říct. Tohle jsou super moderní sáně. Ale asi úplně nevíc, bych tím řekl říct. Fík 6, takže to jsme tady měli, to je většinou ta erupce na konci té manželské poradny, kdy ta žena jakoby doufá, že je teď namotivovaná, že přijde domů a něco se bude dít, ale většinou se už nic neděje bez tak. Já jsem říkal, jo, ty písmenka jsou tam kýlešemetní erupce. Pravda. No, tohle je to už jako totální frustrace a paralýza, že ta žena má takových myšlenkových mám, že už nevíte, kdo vlastně chce.